Nevím, Ahojte ľudia, jako teraz som kúkal svoje video a našiel som toto video. Ideme Je 3 hodiny to ráno, je čas jít spát. reagovat. Je tady někdo? Zase se objevil Sergej? Ten dubbing ja nenávidím. Prekvapení, wow. Alína, co tady děláš? Jsem v nebezpečí. Mně se páčí. Je to úplně trápné, že má tam nějaké fúzy. Někdo mě pronásleduje. Kdo? Strážci ze Squid Game. Cože? Oni neexistují. Jak se to stalo? Povídej. V noci se probouzím a nacházím tyhle disky. Disky, jak zajímavé, dej se podívat. Návrat Chcel by som to kouknout si. Mohou sledovat děti od 6 let. Hyosou je kluk panenka ze Squid Game. Z čeho máš radost, Iro? To jsou prostě strašidelný filmy. Tady je italský brainrot proti... Ten tung, jak je v pohodě. Tou balerínou kapučínou. A tralala. Ti hře na oliheň. A tady je hodnocení 12 let. Ale kapučíno balerína je docela roztomilá. Jo, Alino, máš úplnou pravdu. Podívej se. Ty je to? Počkaj. To così kam. Kumai vida. Ty useju. Tenhle film se jmenuje Přežití ve hře na oliheň. Tohle už je opravdu strašidelné a je to vhodné pro diváky od 18 let. Existuje Já jsem to velmi viděl. strašidelný film Hra na oliheň. Příběh původu panenky. Fakt, Hodnocení od 21 let. My to nesmíme sledovat. No, ty disky jsou samozřejmě šíleně cool, ale co se to děje s těmi vašimi strážci? Pronásledují mě. A mám důkazy. U mě doma jsou kamery. Všechno jsem natočila. Prostě se podívej. Za prvé reagoval som na nich Max raz a nepozeráme túto blonďavu. Tady máš své dveře. Ano, teď počkej, až do ní vejdou. Tady. After the restoration, really cars, yeah. Tady. Vidíš tohle? To je hlídač s kruhem a trojúhelníkem. Ale co tady vůbec dělají? Nevím, podívejme se. Tady drží disky, které jsem našla. A jdou je položit. Takže oni vyšli ze scény. Tady stojí a já doma spím. Jsi klidně ještě ve spánku. Co od tebe chtějí? Oni něco plánují. Podívej se. Hádají se a zdá se, že se rozhodli rozdělit. Nehádajú sa, len dávajú program, že kde to dajú. Jeden ke mně přichází. A ty jsi ho ani nevšimla. Nic jsem necítila. Počkej, mám kameru, která natáčí mnohem blíže. Ja by som to cítil. A tady se posadil a rozlíží se. Vypadá to, že na něco přišel. A vytáhl fixu. Proč ho potřebuje? Jej, on spravil tie fúzy. Dobrý prank a ja by som to spravil. Mám snad knírek. Hej, A celou tu dobu jsem s nimi chodila po Hej. městě. A ty jsi mi nic neřekla? No jo, myslela jsem si, že to není potřeba. Že máš jenom nějaký takový nový zajímavý styl. A ty mi neřekla, sakra, tomu se říká kamarádka. O, Alina, podívej, dává ti disk přímo pod deku. Jo, a právě tam jsem ho našla. Snažíš se mě rozptýlit. Jen se tam podívej, jak je všechno zajímavé. Dobře, podívám se, co bylo dál. Přepneme na jinou kameru. Podívej se, druhý strážce přemýšlí, kam dát další disk. A on bere mou snídaní. A on to otevírá. Vždyť byl přece jen čerstvý. A on tam strčí ten disk a ještě ho tak nadspává. Takže si myslím, že z tvé snídaně už tam vůbec nic nezbylo. A někam odcházejí. Jeden podvedl druhého. Zakoktal se a šel dál. Tak pojďme se podívat, kam ještě šli. Dobře, doufám, že se ke mně už nevrátili. Trojúhelník sedí na záchodě a čte nějakou knihu, která se mi zdá růžová. super. Doufám, že po sobě spláchl. Na
našel svůj kruh. On ho káral, jako co tady čteš knihy, vůbec tady schováváme disky. To byla moje kniha. Počkej, on jedno CD hodil rovnou do záchodu a druhé schoval pod koberec. To si ten disk vytáhla přímo ze záchodu? Jo, pak jsem to opláchla. Nedonesla jsem ho jen tak. No tak dobře. Oni odešli z mého domu. Tak tohle se skutečně stalo. Ty máš ale noční dobrodružství. Přišli si pro mě, Iro. Klidně, nelekni se, to je určitě chůva. Přece neznají mou adresu. Jsi u mě doma, pojďme se podívat, následuj mě. Teď se podíváme, kdo přišel ve 3 hodiny ráno. Jen opatrně vás prosím. Dobře, Alinko. Přišli si pro nás, říkala jsem to. A proč za námi vlastně přišli za tebou? Oni ho chtějí teď do Squid Game asi. Iro, bojím se, vezmi si první. Dobře. Alino, podívej se, to vypadá jako další disk. Myslela jsem, že je to něco hrozného, ale vypadá to jako velmi strašidelný disk. Protože tady je hodnocení od 100 let. Jo, a taky je na něm zámek a takové řetězy jsou fakt husté, pravděpodobně je opravdu strašidelný. A je tady napsáno 10 000 lajků. Zřejmě se na to teď nemůžeme podívat, protože toto video nemá 10 000 lajků. Lidi, dejte právě teď like, abychom se mohli podívat na tenhle film. Závisí jen na vás, jestli ho uvidíme nebo ne. Mezitím jsme se mnou sledovat další filmy. Jdeme na to. Takže kde začneme? Tak tohle je návrat Sheol-Su. Skvělý nápad. Od 6 let. Tak jdeme na to. Podívej, to jsou panenky a houpují se na houpačkách. To je krásné. A on s ní pořádně hází. Silný. Proč se tak houpeš? Myslím, že je to pro ně v pořádku. Podívej se, myslím, že mají rande. Podívej se. Dal jí prstínek z kopretiny. Je to tak milé, že se jí to moc líbí. Jsou to šťastní chlapci, ale něco není v pořádku. Někoho viděli. Inženýr. To jsou strážci ze Squid Game. Co od nich potřebují? Mají jako rukojmí panenku? Oni ji někam vedou a vypadá to, že viděla. A chlapce zlomili a vyhodili na skládku. Tohle takhle nemůže zůstat. Ale bereme chlapce. Zajímalo by mě, proč ho potřebujeme, když už je zlomený. Doufám, že uděláme něco dobrého. Přivedli jsme ho do laboratoře pravděpodobně proto, abychom ho opravili. Zdá se, že kryt obličeje je úplně rozbitý. Měl by být odstraněn. Uvnitř je modrý a má kulku v mozku, musíme ji odstranit. Ano, děláme to nůžkami. Ale myslím, že bychom to měli něčím přetřít. To je krém na mozek. Teď opravíme mozek, bude jako nový. Podívej se, vytáhneme mu oči, abychom pravděpodobně nasadili nové. A vypadá to, že je to speciální automat na vydávání očí. Oči různých barev. Já bych vybrala fialové, ale my si vybíráme černou. Tak se vybalili a je třeba je vložit. Hoříme. A ještě mu nasadíme novou masku. Tak doufám, že přijde. Jo, už přišla. Čau. A teď vezmeme make-up a potřebujeme namalovat jeho obličej. Tak teď asi budeme kreslit rty. Poslouchej, musíme udělat opravdový make-up. Oči teď vypadají, jako by byly jako dřív. Tak počkej, nezapomněli jsme na obočí. Ach, srdce. To je dobře, teď to určitě funguje. Ano, je tu puls. To bylo úžasné, takže se nám to podařilo. No tak dobře. Potká dívku? Ano. Jsem tak ráda. Ale pozná ho? Lína ho poznala. A teď budou šťastní. Podívej se, jak se navzájem milují. To je šťastný konec. Hurá! To je opravdu velmi milý, milostný příběh, vůbec nestrašidelný, řekla bych. No hej, skoro Alino, trápný. máš hlad? Hlasí mým hlasím. Podívej, máme ještě tolik filmů, nemůžeš zůstat hladový. Mám tam v kuchyni nějaký popcorn, pojďme pro něj rychle. Jdeme. Oni se tam vkradli potom z toho, jako jim dali ten Popcorn, disk. pojďme pro něj rychle. Jdeme. Jak moc mám hlad. Dobře, netrap se teď, tam ho vidíš, tady stojí. A on je tu takový hezký hráč 456. Mě to Speciální design pro naše 333 je dnešní gold. disky. Je to jen můj
pocit, nebo toho bylo trochu víc? Podivné. Nevím kolik, ale je velmi barevný. Vezměme ho rychle a pojďme se dívat na filmy. Jdeme. No, tak co, Alino? Na jaký film se podíváme dál? Teď je to velmi těžká volba, protože máme ještě tolik filmů. Kluci, prosím, pomozte nám. Napište do komentářů, A jaký film ako chcete vidět vieš, příště. že sa na to Chcete-li se podívat na nekúka tento film? na Napište 12 a YouTube více. tie Pokud deti. chcete vidět tento Teda film, napište dievčatá. 18+. A co tento? Tak 21+. A pokud se chcete podívat na tento film, napište 100+. Právě teď se podíváme do komentářů a podíváme se na film, který chcete. A máte přesně 5 sekund, raz, 2, 3, 4, 5, Alina, podívej! A více komentářů pro 12 a více. Skvělé. Jedeme. Hele, italské memy se dostali do hry červené světlo, zelené světlo. To je Vypadá to, trápne. že jsou velmi vystrašení a mají jen 3 minuty na to, aby tuto cestu dokončili. Začíná se dívat bombardíro krokodilo. Pokusil se chytře přiletět k dráze, ale ne. Všimla si ho panenka. A jeho hra skončila, chudák. Ach, to je kokosini běží, ale ne, asasino ho srazí. Ale bum bum potopím na něj šlápl. Panenka se dívá, jestli se někdo hýbe nebo ne. A vypadá to, že Bir potopím se nehýbe. Bir potopím rozbíjí kokosini, co to dělá? Teď ho úplně rozdrtí. Ale ne, zabili ho. Ale kokosini žije, hurá. Panenka se otočila, snaží se jít. Ne, rozdrtili ho. Panenka se otočila. Lila, je zlý. Ej, to lepší je ten. Zachraňuje. A panenka si jich všimla nebo ne? Nejsou odsouzeni. Ale ne, zabila Saturnito. Bananiny to nevydržel a velmi se rozčílil. A on jde rovnou na panenku. Teď ho zastřelí. Ale ne, on se šikovně vyhýbá nábojům panenky. Jo, myslím, že přežije. Dělej banániny. Ale ne, panenka... Neverím, že toto mala To se bábíka v nedá očiach. sledovat. Zbývá 59 sekund. Když šla Cappuccino zakopla, Sahur ji zachránil. Asasín to viděl. One je v šoku. Oni mají lásku, on žárlí, ne. Asasín hodil nůž na Sahura. Všichni stojí, Asasín taky stojí, ale najednou do něj přilitá meč. Oni se chystají bojovat o Cappuccino, ale ne, panenka je zabíjí. Baletka Cappuccino velmi pláče, je smutná. Zbývá 23 vteřin, musí si pospíšit. Zůstali už jen 3 a zvládají to skvěle. A doufám, že to stihnou. Tak jdi. Tak pojďme. Ach mi. Cappuccino končí, je to jistě Yes. 100%. Nie. Ela ji zachrání a oni zvítězí spolu. Hurá, jen 3 Iba se ma zachránili. urážajú tie zlé hlasy. Je škoda, že přežili jen 3 účastníci. Halino, opravdu se nemusíš bát, ve skutečném životě jsou všichni naživu. Je to jen film. Snad moje italské memy přežily. Pojďme pokračovat ve výběru, jaký film uvidíme příště. Navrhuji se podívat na 18+. Ach, tohle je pro dospělé. Pojďme to otevřít. My sa na to nemôžeme Lidi, je kúkať, to nie? tohle. To je Knife. ze 3. sezóny. To ja tiež Já mám. bych ho chtěl zkusit, jestli je stejně ostrý jako ve filmu, nebo ne. Myslím, že ano, Alino. Možná bys neměla. Chlapci, nikdy se nedotýkejte nožů. Je to velmi nebezpečné. A tento Ja nůž je som velmi sa ostrý. už dotkol. Slyšela jsi to? Slyšela jsem. Co myslíš, kdo to je? Ani nevím, ale mám pocit, že ten zvuk vychází z kuchyně. Možná jsou to ti strážní. Musíme je vyhnat z našeho domu. Ale no tak, Alino, to může být jen Krysa, která si hraje. Ne, pojďme se podívat, pojď se mnou. Dobře, pojďme. Tak na čo si nezoberú ten nožík? 0 IQ. Pojď se mnou. Dobře, pojďme. To ja by som spravil. Nakonec tam nikdo nebyl. Uj! Kdo to udělal? Co se tady stalo? Podívej, někdo bodnul nůž do 456. To by som a ja spravil.
Jsi to ty? Ne, já mám vlastně rád 456. Dobře, tohle je všechno velmi podezřelé. Dobře, že máme dýku, můžeme se bránit. Dobře, pokračujeme ve sledování našich filmů. A lidi, prosím, nezapomeňte dát 10 000 lajků. Nezapomeňte dát své lajky. Tak začínáme sledovat film 18+. Podívejte, jsme doma. A někdo k nám přišel. Ne, to jsou strážníci. Trojúhelník, čtverec a kruh. Trojúhelník poslal pozvánku ke hře. Ne, tohle nepotřebujeme. Zdá se, že nejsou spokojení. Chtějí, abychom se účastnili hry, ale my je začínáme porážet. Ano, a zůstal sám. Ale ne, my jsme to zvládli. Posily dorazili, utíkáme. Musím utíkat. Jo, tak jdeme nahoru do druhého patra. A tady je další hlídač. A my na to. No tak, jsem s tebou. A druhý taky. Od toho elektrického paralyzéru je třeba utéct. Takže rychle utíkejme, otevřeme dveře a běžíme. Ale Je to máme tady hodně zmetěné. hlídačů v našem domě, tak jsme ho sundali ze střechy. Máme hodně pokojů, máme obrovský dům, jsme bohatí. Vrtulník s ochrankou. A co dělají? Střílejí na nás šipky. Usneme a probudíme se bez hlavy. Obecně filmu dávám palec nahoru. Nějaké rušení. Všechno s mým televizorem bylo v pořádku. Co to všechno znamená? Podívej se. Hlídači sedí v místnosti, která vypadá velmi podobně jako ta moje, jen trochu opačně nějak. A sledují. A kdo jsou tihle? Alina, to jsou asi strážníci s obličeji, jako máme my. Dívají se na nás. Achny, střílej na nás. Alina, co mám dělat, sakra? Deka je nápad. Tady máš, musíme to opravdu pokrýt. Tak jdeme na to. Pomohlo. Ale ne, nepomohlo to. Čert, jsme skončili, jsme odsouzeni. Ticho, co se stalo? Vypnula jsem televizi, fungovalo to. To je skvělé, díky moc. Celé téma z televizí je navždy uzavřené. A jak se potom podíváme na další film? Čert ví proč, ale pokud ten televizor znovu zapneme, může to být velmi nebezpečné pro naše životy. Podívejme se, jak vypadá disk. Tady není žádný disk, ale je tu tablet. Alina, to je přesně to, co potřebujeme, protože z tabletu budeme moci sledovat zbývající filmy. Tak se pojďme podívat na film Hra na oliheň. Příběh původu panenky. Pojďme z Podle mě tabletu. to nebude vůbec Tady je potřeba nějaké heslo, ale nerozumím, jak můžeme zjistit, jaké je to heslo. Možná je tady nějaká nápověda? Ano. Tady je joystick a kalmar. To je kalamář joysticku. Je to je Nebo pojďme to Squid zkusit Game. zadat. Kód. Ne, chyba. Možná je to joystick chobotnice? Je chobotnice Sakra, nerozumím, a vzdávám to, Alino. joystick. Hra na Zeptat těch oliheň. nejchytřejších kluků. Kluky, to jste vy. Prosím, napište do komentářů, jaká může být odpověď A vy právě jste teď. hloupí. A já se podívám, co jste napsali. Kluci, prosím, opravdu se chceme s vámi podívat na To tenhle jsem film. vám to povedal. Píšou tohle Hra na oliheň. Jak jsme na to hned nepřišli, že je to opravdu hra na oliheň, když joystick znamená hra a tohle oliheň. Takže je to správně. Pojďme to zkusit. Jo, díky kluci, heslo fungovalo. Podívej, skončili jsme na základní hry Squid a myslím, že na ní někdo byl spatřen. Strážci utíkají. Koho asi chytí? Podívej se, mezi ochrankou sedí holčička a pláče. A myslím, že ji opustili její rodiče. Ne, bezpečnost ji přivádí přímo do hry a nutí hrát tuto hru. Dali jí číslo 92. Ach jo, vypadá to, že má konflikt se 36. Ochránce jí dává sušenku, ale ona jakoby nevěděla, co s ní dělat. Dostala trojúhelník je super. Ale ten chlap něco zamýšlí. Navrhl výměnu. Ach ne, to je ta nejtěžší sušenka. Ale babička si toho Je všimla. nejtěžší A dívá se, je jak všechny zabíjejí trojúhelník. a je nervózní. Zdá se, že tomu chlapíkovi je to jedno. Je velmi nervózní. Ale pak přijde babička, aby dívce poradila, jak hrát tuto hru. A vytáhne z jejich vlasů sponku. A pak dívka začne s ponečkou vykrajovat sušenky. Ach jo, někdo prohrál. Ale ta dívka se nevzdává a nakonec se jí to podaří. Vyhrála a babička je z toho nadšená. Ale to není poslední hra. Přetahování lanem je velmi náročné, ale babička a dívka jsou velmi slabé, takže je to pro ně těžké. Něco jí napadlo. Chytila se madla a nabídla všem ostatním, aby se taky chytili. A oni se všichni chytli a podle mě se jim to začalo dařit. Jo, všechno se jim podaří. Druhý tým to nedokázal, jeden už to vzdal. A ohne.
ale určitě by to nikdy nebyl reálný Squid Game. To byl reálný Squid Game, byl jen jeden. Sice bude možno aj americká verzia, ale GOAT bude navždy Squid Game. Pečne vybitá batéria 1, je často 2, zmeniť. 3. Vyberte si repasovaný iPhone Já s batériou, americkou ktorá berem vydrží. jako za 4. sériu. Tým to nedokázal, jeden už to vzdal. A vohne, všichni spadli do propasti. Ale to znamená, že náš tým s tou dívkou vyhrál. A zase má konflikt s tímhle chlapem. A vypadá to, že ho tentokrát podvedla. Schovala si jednu kuličku do rukávu. A on vyhrává a bere si zbylých 9 kuliček. Ale ta holčička má něco za lubem. Takže přišel k hlídači ukázat balónky. Ale jeden chybí. A je s ním konec. A ona si vezme zbývající balónky, přistoupí k ochrance a vyhraje. Oni spolu s babičkou postupují do dalšího kola. A tady je skleněný most. Tohle je velmi složitá hra. Dívka je velmi nervózní, přistoupí k ní babička a říká, že vezme vše na sebe a půjde jako první. Ach ne, babička se zdá loučí s holčičkou. Jo! Ahoj, babičko. Ahoj, babičko. Dívka je velmi smutná z babičky, ale zdá se, že se nevzdává. A myslím, že se chystá uniknout z této hry pomocí své sponky. Běž, holka, běž. Pojď, ona to zvládla, už skoro utekla. Tady je loď. Ne, tady ji spozorují strážní. A tady jde sám frontman. Ochranka chytá dívku a... Oni ji někam odvážejí. Ach ne, to je robotická panenka. Oni změnili dívku v panenku. Och, jaký smutný a děsivý příběh to je. Ale doufám, že tento film bude velmi zábavný a děsivý, protože má hodnocení 100 a více. Začal tam byly samé zlé filmy. Tak teď musíme zkontrolovat, jestli jsme dosáhli 10 000 lajků. Ano, Alina, máme 10 000 lajků. Kluci, moc vám děkuju. Teď si všichni společně můžeme podívat na tento film od 100+. Ano, hurá, můžeme se podívat na tenhle film, ale jak? Ale já nevím, Alino. Pane bože, co je tohle za situaci? Proč zhaslo světlo? Nevím, ale musíme se podívat. Možná to někdo schválně vypnul. Dobře, pojďme to zkontrolovat. Soberte Sakra si asi zasíná aj světlo, noví. pojďme se podívat. Pojďme. Počkej, vidíš tohle? Ano, tohle je nutné se podívat zblízka. Tam je bábíka. To je přece panenka ze Squid Game. Děvča za Squid Game. Ona se na nás dívá. A co teď máme dělat? Nevím. Neměli jste se na ty filmy dívat. Utíkejme. Tyjo, máš fakt ránu. Ano. Utíkej. Užíváme si to. A zdá se, že je to bezpečné. Jsme u tebe doma? To není jen tak. Mám něco, pojďme. Mám přehrávač. Tak dlouho jsme na to čekali, lidi, určitě to ukážeme. Otevřeme, vložíme a stiskneme. To jsou přece monstra maniaci z různých filmů. A ocitnou se ve Squid Game. Znám Freddyho Krugera. A já znám pan Xa Chuckyho. Podívej se, panenka se na ně dívá a hra pro ně právě začíná. Červené světlo, zelené světlo. Kluci začínají pochodovat a zdá se, že Freddy Krueger už překročil čáru. Vyhrál. Tak, na někoho se snaží střílet. Jednoho po druhém prostě mačkají všechny. Všichni umírají, ale tady přicházejí pan X a Chucky. A pan X se prostě skočí. Chucky byl taky zabit. Pennywise letí, ale zmizí a také překročí čáru. Pan X schazuje panenku a vytrhává všechny dráty. Už to nefunguje. A co teď? Všichni vstávají, všichni ožívají. A začíná jejich bitva proti strážcům. Zdá se, že strážci jsou v menšině. Takže jednoho zmlátili a druhého. Jak šikovně si poradí se všemi strážnými? Podívej se, pan X hned zabil 10. On je prostě jako nějaký nosorožec. Freddy Krueger všechny rozsekal svými drápy. A může se teleportovat jako Pennywise. A Pennywise se mění v pavouka. O můj bože, on je takhle přímo napichuje. A tento také zabíjí strážného. A tenhle mu teď řeže hlavu pilou.
To není vůbec Zezadu takhle! Jsem naprosto v šoku. Ta hra se úplně vymknula kontrole. Tohle mohou udělat a mimochodem tohle je Predátor. A ten teď taky zničí celé tohle město hlídačů. A boj, jaká hrůza. A oni si prostě měli hrát s panenkou. A tady jsou na hromadě těl kvůli strážcům. To je prostě strašlivé. Takové věci by se neměly sledovat ani za 150 let. Tenhle film se mi líbil mnohem víc. Byl mnohem strašidelnější. Ale je škoda, že už není víc. Nevím, mě to vůbec nelituje. Už nechci sledovat podobné filmy. Tady si. Nezabíjejte, prosím. Odebírejte kanál. Dávejte like a podívejte se na toto video, které bylo natočeno speciálně pro... Tak dobré. Dáme ještě jedno Squid Game video. Dobré, tak ještě to... Já a Ira jsme si objednali Mystery Box hry na Oliheň 3 a měli by dorazit každou Tohoto jsem chvíli. já Protože myslel. jsou 3 hodiny ráno. No a tady jsou. Pojďme. To je jako dodávka v rakvi ze Squid Game. Dobře, pojďme ho dovléct ke stolu. Jo! To je ale těžká rakev. Zajímalo by mě, kolik tam těch mystery box vlastně je. Pojďme to otevřít rychleji. Tak pojď. Wow, Iro, jen se podívej na obsah. Hej kluci, podívejte se. První tajemná krabice bude od těchto loutek Squid Game. A máme tu také Mystery Box od hráče 456. To je ten nejdůležitější hráč. Kluci, dokážete si to představit? A máme také mystery box od frontmana. A jsem si jistá, že tam je něco velmi strašidelného a exkluzivního. Iro, koukni na Teď to. chci, aby já jsem Tady na místo zabil další tyto Mystery secret Boxu boxy. dali nějakou divnou věc, na kterém je napsáno Tak Squid to Game mi 3. dajte Sergej, tahle věc vypadá jako tablet. Ano, Ira, hned na úvodní obrazovce Squid Game 3. To je super. tablet, já Sergej, mám. pojďme se podívat, co je uvnitř. Jo, dobře, pojďme. Chvilku. Podívej se na tohle video. Jdeme na to. Pouze dnes a pouze teď. Získejte 10 000 lajků a otevřete si exkluzivní Mystery Box pro VIP. Wow, to je fakt super. Hiro, potřebujeme tuto Mystery Box. Kluci, samozřejmě s Sergejem chápeme, že 10 000 lajků je hodně. Ale pokud každý dá like, můžeme získat tuto tajemnou To krabici. je trápné. Pojďme, Sergej. Tak co, Ira, kterým Mystery Boxem začneme? No, ráda bych, abychom začali s mystery box od panenky. Ale chtěl jsem začít s Frontman. Je to přece cool a tajemná postava. Ne, Sergej, Proč frontman je tam samozřejmě nemají super. Ale tyto záhadné krabice trojku? jsou hned 2 panenky, což Najlepší znamená, že to tajemná postavu krabice 2 v Squid jednom. Game. Ira, máš úplnou pravdu. Tak pojďme. Tak pojďme na rozbalení. Pojďme se podívat. Wow, Sergej, podívej se. Tohle je figurka panenky ze Squid Pěkná. Game 3. To je prostě nový. Nie, Hej lidi, podívejte To se, je jak je to nutné. udělané. Tady jsou i postavy ze hry. A samotná figurka to vypadá není jako vůbec. opravdová panenka. Zle je to. Podobná této naší. Podívejte se, kamarádi. Škaredý Úplně přesná kopie fix. naší obrovské panenky se Sergem. Ona má stejný účes. A podívej se, jak kvalitně je ten límec udělaný. Dokonce se zdá, že ho lze vzít a odtrhnout jako skutečný. To je fakt super. Z této figurky jsem prostě nadšený. Sério, podívej, co jsem tady našla. Tady je nějaké tlačítko. A na ní je napsáno Go. Zajímalo by mě, co se stane, když stisknu tohle tlačítko. Pojďme to zmáčknout. Jsi si jistá, Iro? No samozřejmě jsem si jistá, vždyť je to jen hračka. Pojďme. 1, 2, 3. Vítejte na hru. Ti, kteří úspěšně dokončí hru, obdrží peněžní výhru. To je Každý vtipné. vyřazený hráč bude eliminován. Hlavní cenou je 200 milionů dolarů. Ano. Iro, slyšela jsi vůbec, co nám ten hlas řekl? Sakra, Sergeji, koupili jsme ty mystery boxy, abychom je rozbalili. Ale ne proto, abychom se stali účastníky této hry. Rozumíš nebo ne? Rychle to všechno zrušíme. Hiro, uklidni se, nemáš důvod se obávat. Představ si, jak bohatí bychom mohli být. Hiro, jen se podívej na tohle. To je to legendární prasátko na spoření. A všechny tyto peníze mohou být naše. Hej, hej. Prase, kam letíš? Stůj, počkej, chytím tě. Nepodařilo se získat pokladničku? Vidíš, Jire? Všechno naznačuje, že bychom si měli vzít ty peníze a zahrát si hru.
Sakra, Sergej, ty vážně vůbec nic nechápeš? Hrát hru znamená, že jeden z nás určitě prohraje a jestli někdo z nás prohraje, tak je s ním konec. Rozumíš? A to budu 100% já, protože já mám vždycky smůlu. Jiro, pořád myslíš jen na sebe. Chci si zahrát tuto hru. Potřebuji peníze. Ale já nechci. Proč potřebuješ tolik peněz, Sergo? Máme demokratickou hru. Pokud většina hlasuje pro odchod ze hry, hra končí. Hra končí. Slyšíš mě, frontmane? Jsem proto, abychom hru opustili. Já jsem proto, abychom začali hru. Sakra, máme remízu. Co teďka dělat? Prosím, podělte se o svůj názor v komentářích. Pokud jste proto, abychom začali hru, napište do komentářů ano. Ano, Pokud nechcete, abychom hru začínali, napište do komentářů ne. to ale potom trápne. Jiro, podívej se, kolik komentářů začali psát diváci. Většina hlasovala pro pokračování hry. Sakra! Ano, Jiro, pojďme se podívat dovnitř Mystery Boxu. Tam musí být něco, co nám pomůže aktivovat tu hru. Pořád nechápu, z čeho máš radost. Jiro, mám radost z peněz. Semafor? Co tady dělá opravdový semafor? No poslouchej, Jiro, nevím. Možná to nějak souvisí s naší hrou? Jen je třeba ho nejdříve nějak aktivovat. Právě teď ho sem vložím. Připevnil jsem to. A zatím nic. Já ničemu nerozumím. Pravidla první hry. Jakmile se rozsvítí zelená, budete muset skákat přes švihadlo. Ten, kdo jako A první máte zakopne, tam švihadlo? vypadává ze hry. Podívej, zdá se, že hra začíná. Jsme připraveni. Nejsme připraveni. Jiro, Prohrála jsem. Jiro, neboj se, vše bude v pořádku. Konec hry. Hráč Iry je mimo hru. Hra pro mě skončila tak rychle. Sergej, vypadá to, že je se mnou asi konec. Jiro, neboj se, něco vymyslíme. To je trápné. Jdou za mnou. Poslouchej, Jiro, stůj prosím tady. A nevyskakuj nikam, ano? Tak to. Dobrý den. Kde je poražený? Kdo? Hra, která prohrála. Jiro, mluví o tobě? Mluvíte o Jiře? Možná. Jiro, kde jsi? Není tady. A kde je? Kde? Jira. Kde jsi? Ulice Strojitelů číslo domu 15. Na ulici Strojtli, dům číslo 15. Asi není daleko. Ano. Hele, já jsem kýchl. Mám jen alergii. No tak, mějte se, chlapci, ahoj. Jiro, zbláznila se snad? Ne, to jsem nechtěl. Sakra, příště přemýšlej, než něco uděláš. A mimochodem, kde je moje výhra? Hej, moderátor! Dejte mi přemýšlet. Výhra na ulici Stavitelů dům číslo 15. Sakra, to jsou ale darebáci. Ne, Sergio, to je opravdu skvělý nápad, co jsi vymyslel. Moc ti děkuji. Už se nebojím hrát tuhle hru s tebou. Ale byl jsem velmi rozrušený, že jsem nedostal své poctivě vydělané peníze. To je v pořádku. Máme přece ještě hodně krabic před sebou. Proto si myslím, že si ještě určitě vyděláš. Navrhuji přejít k boxu s hráčem 456. Tak pojď. Trojka je lepší. 456. To si prostě nedokážeš představit. Ale proč je ti ho líto, Jiro? Ty jsi neviděl poslední epizodu Squid Game 3? Ne, ještě jsem to neviděl. Ne, nebudu ti to říkat, nechci ti prozradit děj. Tam se dějí neuvěřitelné věci. Dobře, Ira, pojďme se podívat, co je uvnitř Mystery Box hráče 456. Wow! Jiro, to je super. Podívej, tady je nějaká krabice značková od Squid Game 3. A tady je mechanismus. Zdá se, že to potřebujeme nějak otevřít. Hlavně to nezlom. Pozor. Začíná druhá hra. Klíč můžete získat až po dokončení hry. Podívejte se prosím do krabice. No dobře. Zajímalo by mě, co je v té krabici. Nevím, Ira, pojďme se podívat. Serego, našla jsem něco studeného a kovového. Tak pojďme to vytáhnout. Pistole. Ale proč potřebujeme pistoli? Mám teď na tebe střílet? Nebo co dělat? Nerozumím tomu. Poslouchej, Iro, vypadá to, že je skutečný. Nemohu tomu uvěřit. Tady je další pistole. Opravdu budeme muset bojovat mezi sebou? Nechci na tebe střílet, Seriožo. Počkej, Jiro, vypadá to, že tady je ještě něco.
Ira, podívej se, to jsou skutečné terče. A teďko máme pistole a tyto terče. No co s tím máme dělat? Hráči střílej na terč střídavě. Kdo zasáhne první, ten získá klíč. Sakra, tohle je samozřejmě všechno super, ale od dětství si Serega vůbec nerozumí s odhadem. V této soutěži rozhodně prohraju a po druhé mě už nezachráníš. Iro, rozhodneme se, až zjistíme, kam potřebujeme umístit tento terč. Sergej, co tady dělá? Vypadni odsud. Zdá se, že teď bude hrát roli toho, kdo drží tento terč. Iro, v tom případě budu střílet první. Sakra, Sergej, jsi snad úplný blázen? Proč jsi ho odstranil? Ira, ale já jsem nechtěl, omylem jsem se trefil. Podívej, tady přišel druhý strážník. Kolik jich je tady? Podívej se, prostě se postavil na jeho místo. Dobře, jdeme na to. Ne, počkej, teď je řada na mě. Sergej, všechno je fér. Dobře, Iro, 1, 2, 3. Představ si, že mám s odhadem vzdálenosti všechno v pořádku. skvělá práce, Iro. Iro, podívej se. Tohle je zřejmě klíč od té krabice Squid Game 3. Rychle ji otevři. Teď je Jelikož jsi otrávný. vyhrála v této zkoušce, otevřeš tuto krabici. Dobře, tak to uděláš klíčem a otevřeš si sám. Dobře? Dobře, pojďme na to. Pojďme, to je ono, hotovo. Otevíráme. A co tam? Co je uvnitř? Wow! Ira, podívej se na tohle. Tohle je To pozvánka mám na já. Squid Game. Ale Skutečná. nemám Ale reálné vždyť už jsme ve číslo. Squid Game. To znamená, že se tam budu moci po druhé. A vydělat ještě více peněz. Ne, to je zlo. Ne, už žádné Ne. další nové pozvánky. Ira, Ne. pro boha, co si to udělala? Právě kvůli tobě jsem přišel. o Mohl jsem velkou se částku zapojit, peněz. kdyby povedal Právě jsem ti telefonné zachránila číslo. život. Sakra, Ira. Jaký Jak jsi jsem potom dala přítel? penězi. Dobře, doufám, že hráč číslo 456 nám ještě jedno pozvání schoval. Podíváme se. Iro, podívej se. Tohle je podle všeho limitovaná edice bonbonů od Squid Game 3. Jen se podívej, jak je krásně zabalená. Hele, zajímá mě, jak chutná. Pojďme to otevřít a zkusit. No tak to zvládněte sami, dobře? Je to prostě nějak obrovské. Mám pocit, že ji budeme lízat až do rána 100%. Nemůžu se dočkat, až to vyzkouším. Podívej se, jak je krásná. Iro, zdá se mi, že uvnitř této bonbony je něco, k čemu se musíme dostat. Tak si pospěš a rozpust ten bonbon, aby zjistil, co v něm je. Dobře. Mimochodem je docela chutný. Chutná jako mandarinka. To je šílené, jak jsi silný. Iro, podívej se. Ukazuje se, že to je zub hráče 456. Zub, který ztratil už ve druhé sezóně hry Squid Game. Sergej, měli bychom ten zub raději vyhodit. Může být velmi nebezpečný. Podívej se dovnitř tohoto zubu, je tam umístěn sledovací senzor. Tak chtěl zjistit, kde je ostrov. Ale ztratil zub. Dobře, souhlasím s tebou. Tento zub je lepší vytrhnout. S jeho pomocí nás mohou najít strážci. Ano, Je Dobře, škoda. podívejme se, co tu ještě máme. Mohl si ho Piro, podívej, napsadit vypadá to, že jako tato krabice je prázdná. implantát. Podívej, vypadám jako hráč 456? ne, Sergej, nejsi podobnej. Chápeš? Ty jsi světlý a on je tmavý. Proto to vůbec nevypadá. Možná, že pokud si obarvíš vlasy na fialovo, budeš vypadat jako Thanos, ano. Tak co, Ira, pojďme se pustit do dalšího mystery boxu. Od Nenávidím frontmana. A třetího máme také Thanosa. VP Mystery Box. Ale k tomu musíme získat 10 000 lajků. Takže kluci, sjeďte dolů pod naše video a dejte svoje veselé lajky. Tak pojďme na Nenávidím frontman. tento kontent. Tak co, Ira, jsem připraven ho otevřít, protože cítím nějakou příjemnou vůni uvnitř této tajemné krabice. Pojďme. To je prostě neuvěřitelné. Takže teď budeme jíst? Iro, jen se na to podívej. To je skutečný kbelík s křídly. Od skutečného frontmana. Protože je na tom kbelíku. Hele, možná nejsou pro nás, ale pro frontmana. A dostali jste se sem omylem? Pojďme se podívat, jestli tu není něco, co by vysvětlilo, proč jsou tady tyhle křídla. No nevím, Ira, voní velmi dobře.
A vůbec se nechci dělit s frontmanem. Sergej, podívej se tady. Jsou nějaké informace. Tady je napsáno, doufám, že si to užijete. Tohle je speciální večeře pro vítěze Squid Game. Pokud dokážete všechno sníst, pak snadno zvítězíte ve Squid Game. Vyhrávat jako já. Dobrou chuť. Od frontmana. Ira, to znamená, že toto vědro z křídly je celé naše. Ano, a měli bychom to sníst asi hned teď. Ale tohle sníme 2 vědra denně. To je příliš jednoduché. Sergej, tady to není tak jednoduché. Podívej se, frontman pro nás připravil celou řadu velmi pálivých omáček. No tak Iro, nic se neděje. To je úplně snadné. Je to jen velmi pálivá omáčka. A tohle je opravdu hodně pálivá omáčka. No a tohle je jen ten nejostřejší a nejsilnější neskutečný omáčka. Wow. Ira, tato omáčka mě trochu odrazuje, ale myslím, že frontman jen žertuje a je to vlastně jen kečup. A doufám, že tyto omáčky nám nepřekazí zvládnutí tohoto kbelíku. Dobře, Iro, musíme začít. Už mám pocit, že mě pálí ústa. Tak to je. Dobře, Ira, pojďme na to postupně. Nejprve začneme s ostrou omáčkou. Sergeji, souhlasím a dovol mi to otevřít. Tak to je. Tobě fakt super. také. Dej mi nalít si pořádně. Podívej se, kolik toho tady je, Ira. Tak co, jsi připravena? Pojďme za 1, 2, 3. 1, 2, 3. Iro. Hele, kluci, poslouchejte. To je neuvěřitelně pikantní. Dokonce ani nemůžu normálně mluvit. Ale budeš muset jíst dál to křídlo. Coffee. Tak co, Ira, jak se ti to líbí? Můžeš pokračovat? Zatím dobrý. Ne, tak pojďme pokračovat k dalšímu. Lidi, to byla jen 1 paprika na obalu. A teď zkusíme omáčku se 2 paprikami. Sergej, pojďme to otevřít. Po první omáčce mi bylo tak špatně, že jsem celou místnost naplnil prdy. Smrdí ještě hůř než ten první. Dobře. Iro, jsi připravena? Můžu ti trochu kápnout, Pojďme jo? trochu. Tak dobře, myslím, že tohle by ti mělo stačit. Já bych No jej a pro dal sebe dál. si vezmu větší křídlo. A naliju víc. Jsem jen fanoušek pikantního. Takže více. Lidi, to vypadá velmi chutně. Ale doufám, že to není nebezpečný pro můj život. Jdeme jíst. Ono papálávavé kura. Iro, Ira. Serega! Lidi, tohle je neuvěřitelně ostré. Ani nechci dojídat tento kousek kuřete. Jsem celý spocený. Ira, ale proč máš na sobě jiné oblečení? Ne, protože jsem se polila mlékem. Vlastně Sergej není často vysvětlovat. Pojďme na další omáčku. Dobře, pojďme k další omáčce. Iro, nechtěl bych pokračovat v této výzvě, ale budeme muset. Musíme vyhrát Squid Game. Jo, prostě takhle. Dobře, pojďme otevřít tu omáčku s 3 paprikami na obalu. Po 2 paprikách mi bylo hodně špatně a přemýšlel jsem, že zavolám záchranku. Dobře, pojďme otevřít omáčku. Pojďme to. Hiro, viděla jsi to? Moc se mi to nechce zkoušet. Právě z této omáčky vyšlehl plamen. To je super. Hira, poslouchej. Páchne to opravdu strašně. Poslouchej, myslím, že všichni se shodneme na tom, že správným rozhodnutím bude přidat jen trochu této omáčky. Hira, tak dobře, kápnu ti jen trochu. Takhle. Tohle by mělo stačit. To je samozřejmě strašidelný. Naliju si o něco víc. Takže... Dobře, Hiro, jsi připravena? Dejme křídla do pohybu. Tak dobře, pojďme to zkusit. Hiro! Ne, chudák Hiro! Dragon v Minecraft. Wow! Kluci, co se vlastně stalo? Ira, Sergej, co se stalo a kde jsou křídla? poslouchej. Zdá se, že to je vše, co zůstalo z křídel.
Omylem jsem je spálil svým plamenem. Tato omáčka byla tak pálivá, že jsem se stal skutečným drakem chrlícím oheň. No jo, možná je i dobře, že jsem tehdy omdlela. Sakra, lidi, znamená to, že jsme v této výzvě vyhráli? Už nezbyla žádná křídla a omáčky jsem se taky zřejmě zbavil. Vypadá to, že tu hru vyhrajeme. Ano, Iro, máš pravdu. Poslouchej, tyhle křídla se mi fakt líbila. Bez omáčky bych je snědl na 100%. Ale podívejme se, co ještě máme uvnitř Mystery Box od Frontman. Otevři to. Ano, ano. Iro, podívej se na to. Tohle je opravdová maska Frontmana. Takže teď můžeme být frontman. Podívej se, jsou nějaký zvláštní. Jedna maska se usmívá, je to přátelský frontman. A druhá je taková zlá a dokonce trochu smutná. Poslouchej, Ira, co takhle? Kdybych ti dal tuhle masku laskavého frontmana? No a já si vezmu tuhle zlou masku. Jak jsou zajímaví. Iro, nemohu tu masku vůbec sundat. Napadla na mě. Sakra, serio? Ta maska mě taky napadla. Poslouchej, Iro, musíme se jich nějak zbavit a nějak je sundat. Serega, ty sprdl! Sergio! Sergio, moje maska se mi sundala. Poslouchej, mám pocit, že vím, co to znamená. Podívej se, vidíš, že tato maska má výraz úsměvu a smíchu. A právě si mě rozesmál svým prdem. Takže musím udělat tak, abys byl smutný. A pak i tvoje maska spadne. Dobře, ale snaž se, Iro. Poslouchej, Sergej, neřekla jsem ti, ale před týdnem mi zemřela kočka. Poslouchej, Iro, je mi tě opravdu líto. Ale je mi více líto psů. Sakra, to nepomohlo. Co mám dělat, co mám dělat? Hele, Sergej, snědla jsem tvou čokoládu, tuhle. Ne, tvoji nejoblíbenější. Co? Ira, jak jsi mohla? Iro, Sergej, to byl jen vtip. Já jsem nesnědla tvoji čokoládu. Řekla jsem to jen proto, abys byl smutný. Эй, быстрее! В виртуальном мире Grand Mobile есть все, что ты хочешь. Реальный город с настоящим автотрафиком. Sergej, to byl jen vtip. Já jsem nesnědla tvoji čokoládu. Řekla jsem to jen proto, abys byl smutný. Iro, znamená to, že to opravdu funguje právě takto. Tyto masky fungují na základě našich emocí. Hele, už je nebudeme nosit. Dobře, Iro, pojďme se podívat, co máme ještě uvnitř Mystery Boxu od Frontmana. Iro, jen se na to podívej. Tady je nějaký tajný kufřík od Squid Game 3. To je děsivé. Hele, on je určitě nějak spojený s Frontmanem. Podívejme se dovnitř. Jdeme na to. To je neuvěřitelné, Ira. Poslouchej, nikdy by mě nenapadlo, že by to tu mohlo být. To je skutečná stanice. Co? Podívej se, tady jsou ještě i Bluetooth sluchátka. Takže, Zajímalo by mě, na co se to používá. Sakra, jak Sergej za tohle měsíc tak stloustnul. Má tak velké tváře. Co? Iro, právě jsem v těchto sluchátkách slyšel, jak si mě urazila. Čert, Sergej, já jsem přece mlčela. Co jsi tam mohl slyšet? No tak si to poslechni sama. No tak dobře. Tak pojď. A ten kufr mi dej sem. Proč vůbec takhle mluví? Vlastně jsem jí po videu chtěl pozvat na rande do McDonald's. Sakra, Sergej, čekala jsem na to celý rok. Jak to myslíš? Hiro, myslím, že jsem to všechno pochopil. Poslouchej, tohle vůbec není pravda. A čert, poslouchejte, kluci. Zdá se, že toto zařízení čte vaše myšlenky. Když si nasadíte tato sluchátka, začnete slyšet myšlenky osoby, která drží mikrofon. Irino. Hiro, to se tě vůbec netýká. Chystal jsem se pozvat na rande jinou Irinu. Tak pozvi jinou Iru na rande. Pojďme se dál podívat, co je v té krabici. Zdá se, že je úplně prázdná. A to znamená, že nám zůstala poslední krabice, která je od VIP. Zajímalo by mě, jestli jsme dosáhli 10 000 lajků. Moderátore, nazbírali jsme lajky? Co to má být? Nevím, možná, že moderátor přišel k nám sám? Tak pojďme to zkontrolovat. Pojďme. Tak Iro, pojďme se podívat, kdo je za těmito dveřmi. Jdem. Tak co? Ira, tady frontman na strážci ze Squid Game. Přišli pro nás? My jsme prohráli. Ne. Gratuluji. Dostali jste 10 000 lajků. Proto je tato Mystery Box nyní vaše. Iro, slyšela jsi? Ano. To je šílené.
Teď je tento Mystery Box VIP za 10 000 lajků náš. Ano, Děkuji moc, kluci, za to, že jste nazbírali 10 000 lajků. Děkuji vám, frontmane. Serga, utečme odsud. utíkej. Hiro, jen se koukni na to, tady je dokonce zlatý podnos. Už se cítím jako VIP. Dobře, podívejme se, co nám může nabídnout tato tajemná krabice od VIP. Lidi, jen se podívejte, všichni se tady shromáždili. Jsou to tak mocné a tajemné osobnosti. Představ si, že jsme to my. Poslouchej, Iro, nemáme takové skvělé masky jako oni. Už je to tady. Ira, podívej, 2 masky. Pro tebe a pro mě. Ne, udělejme to naopak. Ty si vezmi víka a já se vezmu 2. No tak dobře, Iro, mně je to vlastně úplně jedno. Podívej se na ně, všechny jsou ze zlata. Jsou tak drahé. Zajímalo by mě, co se stane, až je nasadíme. Pojďme. Cítím se už jako VIP. Poslouchej, Ira, řekni něco jako VIP. Hele, Sergeji, dnes večer si jdu odpočinout do své 9patrové vily. No a dnes si budu užívat na jachtě. Poslouchej, Jiru, to je samozřejmě skvělé, ale úplně zbytečné. Ale jako příjemný suvenýr si tyto masky můžete nechat na památku. No jo, jen škoda, že nemáme žádnou jachtu a 9patrovou vílu. Dobře, Ira, podívejme se, co se ještě nachází uvnitř tajemné krabice od VIP. Wow! Jiro, podívej se, to je VIP chytrý telefon. A na smartphonu nápis Squid Game 3. To je tak super. Pojďme se podívat, co je uvnitř telefonu od VIP. Dobře, teď to odemknu, ano. Podívej se tady na živé vysílání. A vypadá to, že je přímo z našeho studia. Podívej se, to jsme my. Ale proč se směješ, Sergej? Jak je to vůbec možné? Podívej se, tam nikdo není. Počkej, odkud je vysílání? Nerozuměl jsem. Vypadá to odsud. Jiro, co to je? Jak je to možné? Přátelé, přihlaste se k odběru našeho kanálu, pokud nás chcete sledovat živě místo ze záznamu. Poslouchej, Jiro, to je velmi zvláštní. Zdá se, že tito VIP sem všude nainstalovali kamery. A jsou neviditelní. Dobře, tento telefon si necháme pro případ nouze. Podíváme se, kde jsou jejich kamery. Ale zatím se podívejme, co ještě je uvnitř VIP krabice. Wow, Serio, podívej se, jsou tu nějaké disky. Podívejte se, lidi. To A se nejenom nějaké disky. je. To jsou přece disky ze Squid Game. Podívej, tohle je disk s první sezónou Squid Game. Myslím, že ho každý viděl. Tohle je disk s druhou sérií Squid Game. Podívej se, tady je náš hráč 456. Super, Jiro, podívej. Tohle je přece 3. sezóna a ta se objevila teprve nedávno. A už to vychází na discích. Ale co je to, Sergeji? Jira, podívej se. Vypadá to, že je to 4. sezóna Squid Game. Exkluzivně u nás a pouze na disku. Serio, dnes konečně byla 1 z první série. Opravdu přežil? Rychle se dívat. Lidi, pokud se s námi chcete podívat na 4. sérii hry Squid Game, tak se určitě přihlaste k odběru kanálu a přejděte na toto video. A také dávejte lajky. Niektorí by si povedali, že je to úplná hlúposť, ale pritom je to tá najgeniálnejšia vec. Toto voice zrkadlo Siguro Pure Beauty má nastaviteľné LED. Je 3 hodiny ráno, je čas jít spát. Je tady někdo? Zase se objevil Sergej? Alína! Co? To jsem Labubu. Hira, probuď se. Co? Kde je znovu ten netvor? Kde? Zdá se, že zatím nejsou žádní monstra. Sergej, kolik je hodin? To se ti snad zdá, jsou 3 hodiny ráno a já se chci vyspat. Mám pro tebe nějaký novinky. Podívej se, co mám. Tak, Labubu, a co tě přimělo mě teď kvůli Labubu probudit? Ne, koupil si ho a koupil. Jde o to, že když jsem si to koupil, začaly se mi dít různé věci. Dnes v noci jsem se probudil a neuvěříš, co jsem našel doma. A co jsi zjistil, Sergeji? Podrž to, vzala jsem si to s sebou. Ale no tak, Seriožo, ty mě snad jen šálíš, prostě hračka, co by mohla dělat? Podívej se na tuto hromadu disků s filmy o Labubovi. A už vyšly nějaké filmy o Labubě. Samozřejmě se jen podívej. Je tady takový disk 6+, jmenuje se Apokalypsa Labubu. Existuje film 12+ s názvem Příběh z pláže. Je horor 18+, jmenuje se Krvavá cesta domů. To už zní trochu strašidelně. A film 21+, to je příběh o příteli Zimomo. Serio, vůbec jsem nikdy neviděla takové disky. Odkud jsi je vzal? To Ano, je právě ono, tomu bys vůbec nevěřil. Probudím se a jsou rozházené po celém bytě.
Ale jdi. Ne, Iro, dokonce jsem se podíval na bezpečnostní kamery a nebudeš věřit, co tam bylo. Tak mi to ukaž rychleji, abych ti taky uvěřila. Podívej se, Iro, A co tady mám sledovat? Prostě spíš. teď počkej, přepnu kameru. Tady jsou schody. Podívej Schody? se. Moment, počkej. Vidíš? Někdo stoupá. To je opravdový Labubu v reálném životě. Serioga opravdu existují? Ani jsem netušila, že jsou tak obrovští. Podívej se, jak stoupá jako neobratný medvěd. Je opravdu velký, ale podívej se, jak je roztomilý. Otevřela se dveře. Podívej, teď přepnu kameru a uvidíš, co začne dělat. Ano, přišel jsem, aby mi dal tyto disky. Fakt, kluci, on má teď v ruce právě tyhle disky, který mám teď v ruce já. To znamená, že jsou úplně exkluzivní, protože je přinesl sám velký, opravdový Labubu. Serio, Neverím. to máš štěstí. Podívej se, ten chlap vezme jedno DVD a schová ho přímo do gauče. Tam jsem ho právě našel. Podívej se, někam odchází na druhou stranu, přepni kameru. Podívej se, co bylo dál. Tohle je můj pokoj. Ležím tu a spím. A on vejde. A neuvěříš, co udělal. Sergio, jak si ho vůbec nepostřehl, vždyť je obrovský. Zdá se, že má velmi huňaté tlapky a není slyšet, jak se pohybuje. Podívej se, schoval mi jeden disk pod polštář. A druhý. Co dělá Sergej? Druhý disk mi schoval přímo do kalhot. Cože? Dělal si z tebe srandu jen teď? Nevím, proč to udělal. Podívej, myslím, že šel schovat další disk, čtvrtý. Právě tady, Ira, začíná to nejzajímavější. Nevěříš, kde jsem našel tuto desku? Jde o to, že jsem se probudil, objevil tyhle disky a rozhodl jsem se, že se potom půjdu umýt. Moment, přepnu kameru. Ano. Podívej, sedím a myju se. Proč mi ukazuješ, jak se myješ, Sergeji? Počkej, Jiro, je potřeba chvilku počkat. Ano. Podívej, Labubu sám vstoupil do mé koupelny, Nemám slov, proč on k tobě chodí do koupelny. abychom schovali další disk. Byl jsem tak zabraný do mytí vlastních zad, že jsem si ani nevšiml samotného Labubu. Sakra, co to dělá Sergej? Právě otevřel výkot toalety a vložil do záchoda jeden z těch disků. Jen mi neříkej, že jsi jeden z těchto disků dostal ze záchodu. Ne, Ira, jak tě to mohlo napadnout? Tak dobře, převineme to, tady není nic zajímavého. Ano, No a prostě tam jdeš a vytáhneš disk z toalety. Sergej, proč si ho vytáhl odtamtud? poslouchej, Iro, to není důležité. Hlavní je, že teď máme disky a můžeme se podívat na ty skvělé filmy o Labubu. Vlastně jo. Vlastně nikoho nečekám. Už si ke mně přišel. Už ke mně nikdo nemůže přijít ve 3 hodiny ráno. Souhlasím, ani já jsem neměl žádný ocásek. Neotvírejme to. Poslouchej, Iro, myslím, že bychom měli jít a zkontrolovat, kdo přišel. Dobře, tak mě vezmi za ruku. Dobře, Iro. Otevřeme opatrně a podívejme se, kdo je za dveřmi. Já tady chvíli postojím. Dobře. Tatárská omáčka Hellmann's. Bohatá a plná chutí. Tak lahodná a krémová. Neodolatelná. Tatárská omáčka Hellmann's. Aktivujte úľavu z Elmex Sensitive Professional. Okamžite vytvára ochrannú vrstvu a poskytuje dlhotrvajúcu úľavu. To je úžasné, lidi. Popcorn! Jaký popcorn, Ira? Jen se podívej. Uvnitř byl další disk Labubu. Pojďme rychle k tobě do pokoje. Jdeme na to. Iro, podívej se na tohle skvělé CDčko. Tento film má hodnocení více než 100 a jmenuje se Hrozný příběh Labubu. Jen se podívej, má takové strašně červené oči. A mimochodem, tento disk se liší od ostatních, má takový řetěz, což znamená, že film je opravdu exkluzivní. Určitě ho nikdo před námi neotevřel a nepodíval se do něj. Jen je třeba se nějak zbavit tohoto zámku. Serio, počkej, vidíš, že je tady napsáno, že se zdá, že má 10 000 lajků. To znamená, že tento film můžeme zhlédnout pouze za 10 000 lajků. Potřebujeme vaši pomoc, milí přátelé. Každý, kdo sleduje toto video, sjďte dolů pod video a stiskněte tlačítko, to se mi líbí. Až získáme 10 000 lajků, určitě se na tento film podíváme společně s vámi. Tebe to přeci také moc zajímá. Prosím, přidejte plyn, kluci. Moc se těším, až uvidím. Serio, ale musíme zjistit, kdo přinesl ten disk. Také mám doma kamery. Sám si mi je nainstaloval. Pojďme se podívat.
Pojďme na to. Ano, tady je moje chodba. To není možné. Sergio, taky to vidíš. Labubu v mém domě. Jak se dozvěděl, kde bydlím? Sergej, vypadá to, že to byl on, kdo tě sledoval a zjistil moji adresu. Proč jsi vůbec ke mně přišel? Teď se bojím toho Labubu. Ale přišel jsem ti ukázat tyto skvělé filmy a zatím nemá smysl si dělat starosti s agresivitou Labubu. Přinesl nám, podívej, popcorn a nové DVD. Je to vlastně náš nový kamarád. No nevím. V hororech to přesně takhle začíná, že děti takhle lákají a pak je takhle popadnou. Pochybuji o dobrotě Labubu. Ale podívej, přesto opravdu nechává popcorn a tu desku u mých dveří. Třese rukama a vrací se zpátky, takový úplně pohodový, no teda. Co od něj ještě můžeme očekávat zajímavé? No tak si děj popcorn. Docela chutné. Takže na co si stěžovat? Pojďme se raději podívat na první film a navrhuji začít filmem s označením 6 a více. Jdeme na to. 6+. Labubu Apokalypsa. Podívejte se, kluci, jaké má tenhle film super DVD. Jsou na něm úplně všichni Labubu. A teď ho máme. Opatrně jej vyjmeme a připojíme k naší televizi. Pojď, Seriožo, připoj to rychleji. Zdá se, že všechno začalo, chlapi. Pohodlně se usaďte. Podívej se na film. Okamžitě Labubu. Podívej se, jsme v nějaké budově a jdeme po schodech. Hned Labubu, ale podívej se, vypadá, jako by ani nedýchal. Opravdu se podívej, Sergej, ve srovnání s lidmi jsou opravdu obrovští. Oni asi jen spí. Tak to je obcházíme a díváme se všude. Podívej se, jsou všichni barevní a nacházejí se v nějakém nepochopitelném skladu. Možná to je obchod, kde balí Labubu? To je neuvěřitelné. To je něco, jak velké krabice jsou potřeba pro tyto Labubu, ale mám pocit, že to nejsou vůbec hračky, ale opravdoví elfové. Pojďme nahoru po schodech. Tady jdeme a tam je opravdový zvon, to je paráda. Co se stane, když udeříme do zvonu? Zajímavé, pojďme to vyzkoušet. Pojď. Ano, a náš hrdina teď narazil do zvonu, což bylo docela A zábavné. my jsme běželi zpátky. Podívejme se, co se stalo potom. Možná jsme vzbudili Labubu. Asi jsme je probudili zvonem, co teď dělat? Jsou ve srovnání s námi obrovští. Podívej se, jak se legračně hýbají a jejich oči pobíhají tam a zpět. Oni jsou opravdu velmi milí. A mně se zdá, že nejsou ve své kůži. No hele, nevím, zatím nepředstavují žádné nebezpečí. Ano, Pojďme jít do těch dveří. podívej se, tady je celá ulice. Serio, vidíš to? Tady leží lidé na ulici a jsou celý od krve. Oni zabili všechny lidi tady. Jaký děsivý film, ale vždyť je to